Dobré ráno, dámy a pánové, mé jméno je Jan Zibner, jsem z kreativního studia Artifine, kde vytváříme různé NFT projekty a vůbec jako hrajeme si skriptem jako technologií. Děláme to ze stránky toho obecného devu, ale děláme tam i legal, tak abychom dodali, řeknu, jako komplexní nějaký balíčkový řešení, což je zajímavý zejména pro větší brandy a takový hráče. Hnedka na úvod moc děkuju za to, že jste si udělali čas a že jste dorazili v takto hojném počtu dnešního rána. Nemyslím to nijak ironicky, přihlédnuli k tomu, kolik afterparty možností se včera nabízelo. To, že nás tady je víc než 5, je prostě jako brilantní úspěch. Hned na rovinu a na začátek, jestli je nás tady takhle málo, chcete to dát vysloveně jako přednášku a na lejvárnu a ukázkovou prezentaci, nebo to chceme udělat v nějakým jako takovým intimnějším kroužku a bavit se o tom, co v tom právu řešit, neřešit, odpovídat na dotazy bez záznamu a tak podobně. Co pro vás bude příjemnější? Tak jinak, ruku nahoru pro ty, kdo chtějí prezentaci. Dobře, tak bude prezentace. Tak. Ta hlavní myšlenka té prezentace není zahrnout vás tady prostě nějakou odstrašující prezentací toho, co všechno právo představuje za problémy a za regulatorní betony v uvozovkách. Ani není jako cílem té přednášky vám tady do hlavy vtlouct obavu z toho, že cokoliv děláte v kryptu je prostě strašně nelegální a je to strašně netransparentní a podobně. Spíš hlavní myšlenkou té přednášky je to podívat se na to, že to právo tady je, ať chceme nebo ne, a může teoreticky namířit nějakou úžasnou symbiózu s těmi aktivitami, které děláme, protože na jedné straně chápu, že rozjíždíme-li nějaký kryptostartup, kryptoprojekt, tak ty právní aspekty nechci řešit primárně z toho důvodu, že právo je drahý, právníci jsou ještě dražší, věci komplikují, není to potřeba, tak do toho nebudu investovat ani čas, ani peníze, ani úsilí. Ale na stranu druhou, ty právní aspekty tady prostě jsou, dělat se musí, řešit se musí, ale není to nutně strašák, není to nutně nic složitýho, podíváme se na to v kostce, tak abyste měli základní představu v těch oblastech, které je potřeba u těch jednotlivých projektů řešit. Podíváme se na to nějak jako souhrně, stručně, jasně, úderně, nějakou takovou standardní jenom roadmapičkou těch oblastí, na které byste měli se trošičku zaměřit, kterým by třeba ty brandy měly věnovat pozornost, protože jsou na ně kladeny nějaký regulatorní normativy. Tak, co se týká nějaký regulace. Já už jsem to tady říkal včera na přednášce, která se věnovala spíš umělé inteligenci než kryptu, nicméně ta oblast je v podstatě jako podobná, primárně z toho důvodu, že ten blockchain je nějaký digitální fenomén, je to nějaká technologie, která se promítá do nejrůznějších činností lidského života, stejně tak promítá se postupně víc a víc do nějakých oblastí e-commerce, staví se projekty vysloveně jako crypto-native, ale už i jako jednotlivé brandy od, řeknu, Škodovky se svým Škodaverse, až potřeba trošičku možná absurdní brandy typu DM, se ten blockchain začíná využívat pro několik možností, ať už se bavíme o nějakým obecným brand awareness, nebo se bavíme o interakci se zákazníky, nebo vůbec o tom, že ten blockchain se využívá pro nový vůbec příjem, což je třeba případ jako lakosťáků, tak ten blockchain tady je, nějak s tím pracujeme a nějakou regulaci k tomu prostě řešíme. Byť tady neexistuje samozřejmě žádná regulace specifická, tak ta regulace tady neexistuje, byť se může na první pohled zdát, že samozřejmě co není v zákoně, tak prostě neřeším, protože v zákoně žádná zmínka o AI ani blockchainu není. Je potřeba uvědomit si to, že na tu technologickou stránku nám ta regulace jednak neúplně jako dopadá, protože právo by vždycky mělo být jako technologicky neutrální, to znamená, ať už zabijete kohokoliv, čímkoliv, pořád to prostě bude vražda bez ohledu na to, jak moderní ta zbraň bude, tak u toho blockchainu AI to pořád vlastně jako je stejný. No a to, proč se ta regulace vlastně jako řeší a řeší se vlastně z takových těch, řekl bych, jako externích pozic, to znamená takový ty externí oblasti, nástroje finančního práva, nástroje ochrany slabší smluvní strany a podobně, které nám to pořád ovlivňují. Proč se to řeší? Je primárně to, že ta technologie se nějakým způsobem vyvíjí jednak v čase a jednak vůbec jako v kontextu těch služeb a zboží, řekněme to tak, které se vlastně v rámci těch e-commerce řešení nabízí, protože
byť na začátku je vždycky nějaká vlna hypu, to znamená, tu technologii užívám jenom proto, že prostě jako je a je nová, je super a moc neřeším, jak to funguje, jestli to je dobrý nebo není. To znamená, vzpomeňte si pár let zpátky, když se banky předháněly v tom, která vlastně víc fantaskněji uváděla jako AI ve svých transakcích, AI do svých procesů a podobně, byť to AI vůbec prostě nebylo, byly to nějaké složitější datové toky a analýzy. Tak pár let zpátky se prostě prodávali opičáci za neuvěřitelné částky a nikdo moc nepřemýšlel nad tím, jestli to, co kupuju, má prostě význam, nebo to význam nemá a co to vlastně jako znamená. Nicméně tady z té první vlny hypu vždycky po nějakém ochlazení přichází taková ta vlna toho pragmatického vystřízlivění a užívání té technologie proto, že to má nějaký přínos. To znamená, jak jsem říkal, u těch brandů od toho awareness až po nějaký ten nový příjem, je to už jako něco, s čím se pracuje a už se ani nutně nepředháním v tom, že bych jako svět oblažoval myšlenkama o tom, že to AI nebo blockchain prostě používám, ale je to o tom, že už to prostě pro mě má nějaký přínos, nějakou efektivitu, nějaký užitek. A to je prostě něco, co chtě nechtě do těch činností proniká a tím pádem se tomu musím věnovat. Co je na druhou stranu potřeba říct, je, že ať už se bavíme o tom blockchainu, o těch NFTčkách, o těch projektech v jakýmkoliv smyslu, tak ta technologie je v jistém smyslu nová. No a nová technologie je vždycky proto právo trošičku výzva, primárně v tom smyslu, že když se zamyslíte nad tím, jakým způsobem se ty technologie vyvíjely x desítek let zpátky, tady nebyly televize, nebyly rádia a tím pádem nebylo třeba potřeba řešit regulaci televizního rádiového vysílání. X desítek let zpátky nebylo internetové bankovnictví, to znamená, nebylo potřeba řešit nějaký KYC, AML, tady ty věci. Ale díky tomu, jak se to vyvíjí, tak ty technologické postupy jsou dokonalejší a dokonalejší a tím pádem je potřeba nějakou specifickou regulaci přijímat. No a je otázka, jestli například ta blockchainová technologie je natolik specifická, že by si třeba nějakou regulaci v tomhle specifickém smyslu zasloužila, nebo naopak ne. A je to něco, co je prostě jenom další vývojový stupeň nějaké digitalizace a tím pádem se spokojím s tím, co už teďka mám. Správná odpověď na tuhletu otázku aktuálně neexistuje. Nicméně, jak jsem říkal už několikrát, neznamená to, že bychom tady žádnou regulaci neměli a neřešili to. Protože byť samozřejmě jakoukoliv regulací můžu ten ekosystém svazovat, nesvazovat, všichni se bojí toho, co přinese, nepřinese Mika, byť aktuálně na úrovni třeba český státní správy nikdo netuší, co Mika bude znamenat a co se bude dít. Byť tady samozřejmě existují nějaký AI akty a podobné věci, které se snaží omezit odpovědnost nakládání se systémy umělé inteligence, tak i tak, jak to říká nejmoudřejší z moudrých filmů Jurský park, ten život si najde cestu. A ty projekty s kryptem a s NFTčky prostě budou vznikat bez ohledu na to, jak moc přísnou regulaci budeme přijímat nebo nebudeme. Jenom se to v podstatě bude tvářit třeba jinak, bude to stát na jiný argumentační bázi, jenom budou vznikat další a další dokumenty, které budou, řeknu příklad, tvrdit, že nějaký krypto není cenným papírem, nebo to naopak jako není kryptem a tak podobně, aby se tady ty regulace v ozovkách obešly, nebo abychom se vešli třeba do těch limitů. Když mluvíme o těch limitech, co je potřeba tady říct, je to, že ta regulace by nikdy neměla být vnímána jako nějaký neprolomitelný právní beton, to znamená jako něco, co je před námi jako překážka a odrazuje nás vůbec od toho progresu a od těch věcí, ale měla by být vždycky vnímána jako nějaký korektiv, jako nějaký mantinel, který mě usměrňuje tu nezměrnou sílu technologie. Jakákoliv síla, pokud nebude usměrňovaná, tak samozřejmě je nebezpečná. A ta regulace tady není proto, abychom regulovali technologii jako takovou, a je tady proto, abychom regulovali činnosti spojené s technologií, to znamená užití technologie, které nebude žádoucí, to znamená, bude buď životu nebezpečné, nebo bude nějakým způsobem nestandardní. A pokud se nám nějakým normativním způsobem zákonodárce snaží nastavit hrací pole, tak je to primárně z toho důvodu, že existuje nějaká jako společenská poptávka po tom, aby ta regulace jako byla. To, že ta regulace výsledku vypadá jinak, než by asi bylo jako ideální, je samozřejmě možný a stává se to. Nicméně ten zákonodárce by neměl nikdy nastavovat dokonalá pravidla hry, ale měl by spíš jako vymezit hrací pole, v rámci kterého potom bude jako rozhodčí fungovat nějaká judikatura, soudní rozhodnutí. No a tady je potřeba říct nějakých pár poznámek z praxe. První, byl jsem teďka v pondělí na konferenci LawFit na ČVUT, kde jsme se bavili vlastně s právníky na téma blockchain versus e-commerce a podobně. Byli tam lidi z Čojky, byli tam lidi z finančního arbitra, bylo to strašně super. Zejména z toho důvodu, že Mika, úžasná věc, nikdo netušil. Netušil a začaly se tam rozvíjet takový dost zajímavý diskuze, primárně z toho důvodu, že finanční arbitr má aktuálně nějaký, řeknu,
vnitřní odborný stanovisko vypracovaný, protože ve chvíli, kdy budete mít nějaký problém s kryptem nebo vůbec obecně s financemi, tak budete ho primárně řešit přes finančního arbitra. A finanční arbitr, pokud tam poženete tím směrem něco crypto-related, tak vám řekne úplně úžasně, hele, krypto nejsou finance, tím pádem já to neřeším. OK, dobrý, je to hloupost, a dobře. Tak pak si začnete přemýšlet, když chci něčím takovýmhle pomoct, chci se domoct nějaký ochrany, tak co budu dělat dál? Tak napadne mě nějaká soska, to znamená Sdružení ochrany spotřebitele, napadne mě nějaká čojka. Pošlete to tam a čojka vám řekne úplně geniálně, hele, krypto, super, NFTčka, geniální, my to žerem, ale nerozumíme tomu, tak to řešit nebudeme. To není úplně jako šťastný. Vede to primárně k tomu, že tady jako je nejistota na úrovni jako těch regulátorů, který v podstatě budou vynucovat nějaký pravidla, který v podstatě budou nastavovat nějakou vlnu, po který se povezeme. A ve chvíli, kdy tady už jako máme nějaký, řeknu, jako téměř finální znění té MiCA, máme tady nějakou představu o tom, kdy bude účinná, respektive platná v rozsahu evropského nařízení, tak tady potom ale máme jako nějaký aparát státních orgánů, který budou asi nějakým způsobem nastavovat ty pravidla, která tam MiCA přináší. Budou to orgány, které budou vynucovat jednotlivá pravidla, které budou dávat například ty nejrůznější licence, které budou potřeba a podobně. Nicméně představte si situaci. Představte si, že na té čojce sedí úředníci, kteří to tam prostě strašně nebaví. Chodí tam na 9, pak se od 11 do 1 řeší, co je k obědu, jde se na oběd, na kafe, ve 3 se jde prostě pryč. Nikoho to nezajímá, je tam spousta šablon a představte si, že by vaše kryptoproblémy měl řešit člověk, který ho to nebaví a který tomu nerozumí. To je prostě špatně. Není to nicméně otázka jenom státní správy, protože, a říkal jsem to tady už včera, omlouvám se komukoliv, kdo už tu historku slyšel, byl jsem třeba vzdělávat na soudě. Byl jsem na soudě dávat odborné vyjádření, protože rok zpátky se stal první takový, řekl bych, byla taková první vlaštovka crypto-related sporu. Na OpenSea se prodávaly NFTčka, která tam nebyla úplně legálně nahraná, byl tam nějaký jako IP infringement, tak se řešilo, co s tím, z důvodní obohacení, zásah do IPčka a tak podobně. Soud to viděl, byl z toho zjevený, zděšený, samozřejmě soud by jako měl těm věcem rozumět, ale když nerozumí, vyžádá si buď znalecký posudek nebo odborný vyjádření, což je taková míň formální cesta. Přišel jsem na soud, strašně jsem se to nadrtil, strašně jsem se to nabušil, bych byl prostě za toho chytrýho. Začali jsme se bavit na téma NFTčka, technologie, prostě OpenSea a tak podobně. Po 10 minutách bylo jasné, že tohle není úroveň, na které se budeme bavit. Soud tak jako koukal, viděl jsem, že tápe, tak jsme to trošičku jako slevili. Hele, existuje nějaký blockchain, je to něco, na tom se dělá to a to, funguje to jako tak a tak. Po 10 dalších minutách jsme slevili zase u úroveň níž. Říkám, OK, hele, blockchain. Představte si to jako tak, že je to nějaká pokročilá technologie, nějaký jako digitálno, nějaký jako e-commerce, nějaký digitální tržiště a podobně. Dobře. Na internetu se dějou takový a takový věci, které fungují tak a tak a je potřeba k tomu udělat to a to. Dobře. Internet. Internet je místo. Fakt jsme jako po 40 minutách snížili tu úroveň na to, že jsme se bavili o tom, jak funguje tržiště jako takový, třeba v Holešovicích, a jakým způsobem tyhle ty principy se promítají třeba jako do virtuálního světa. A zase, pokud časem bude mít váš spor z krypta vzniklý řešit nějaká takováhle autorita, která absolutně nechápe, o co jde, tak je to prostě špatně. Nakonec to prosím vás po 3,5 hodinách, po 4 hodinách naprosto úmorného dialogu dospělo k tomu, že soud si učinil následující závěr. A to je, prosím vás, jako true story. Je tady Pirate Bay, což jsem použil jako jeden příklad z online jako míst, kde se nedějí úplně cool věci. Je tady Pirate Bay a má to ve znaku plachetnici. Je tady OpenSea a má to ve znaku plachetnici. If it looks like a duck and it quacks like a duck, it's a duck. To znamená, jestliže má Pirate Bay ve znaku plachetnici a OpenSea ve znaku plachetnici, je to to samý. Říkám, jako, co na to říct. Nakonec se to došlo do toho konce, že soud řekl, hele, řekl to tady krásně, nepochopil jsem to,
A tím pádem najdu nějaký jako procesní nesrovnalosti a odmítnu to. A odmítlo se to, schodilo se to ze stolu, vyřešeno. Což zase je prostě jako naprosto absurdní věc, která se ale bude postupem času stávat častěji a častěji, protože ta edukace v tomhle tom chybí. A tím spíš je potom potřeba na tou regulací přemýšlet tak, že se musím tou cestou jako toho regulatorního normativu vydat já sám, protože nemůžu spolíhat na to, že mi v podstatě nikdo další pomůže a tím pádem se nad tím musím mnohem víc zamyslet, tak abych to právo v podstatě pro ty svoje projekty a pro ten jako Web3 ekosystém já sám vytvořil, nastavil to hrací pole, nastavil ty pravidla a tomu sporu prostě předešel v co největší možný míře. Mhm. Krajský. Místo vám říct nemůžu. Vzhledem k tomu, že ta věc jako nedospěla ještě do finálního řízení a rozsudek ani usnesko není na světě, tak ještě to nejde říkat. Nicméně nebylo to tady v Praze. Tím víc je prostě potřeba věnovat se té regulaci, tak abych se tady těm sporům vyhnul primárně z toho důvodu, že vy nechcete, aby vám nikdo takovej prostě pomáhal v tom sporu. Protože nemáte jakýkoliv, byť existuje nějaká doktrína legitimního očekávání, byť asi jako existuje nějaká míra toho, co byste mohli očekávat a jak byste chtěli a měl by ten soud jako rozhodnout a jak by to mělo dopadnout, nemůžete na to spolíhat, když soud prostě jako nechápe základní jako věci. A tohle není jako záležitost jenom blockchainu, to je záležitost prostě jako i AI, protože když jsem zkoušel soud donutit v vozovkách, a tady můžu říct, že to byl krajský soud v Brně, když jsem soud se snažil donutit říct, kdo je autorem toho čehokoliv, co je vygenerovaný skrz AI, protože autorství je nějaký objektivní stav a protože to prostě potřebujeme vyřešit, tak jsem to tam poslal, bylo to strašně geniálně napsaný, bylo to strašně super. A stalo se to, že po nějakým, řeknu, měsíci a půl mě najednou volal neznámý číslo. A volal nejmenovaný soudce a říkal, hele, já vím, o co ti jde. Vím přesně, co chceš, abych řekl, ale na rovinu. Nerozumím tomu, nemám na to čas, nebudu první do tuto pandořinu skřínku otevře, takže si to vem, stáhni to a jestli po mně fakt něco chceš, a není to jenom provokace, tak to zkus přes nekalou soutěž. Jo, zase. Technologie nám to tady trošičku jako zamotává a tím pádem zase je potřeba to regulovat na té naší straně trošičku víc. Když se na to podíváme step by step, a uděláme si nějakou takovou roadmapu, tak to, čím vždycky musíte u těch projektů začít, je nějaká jako ochrana vlastního brandu. To znamená, mám tady nějakou ochranu jména, pověsti, domény, vůbec jako zakládání společnosti, živnosti a nastavení jako procesů, od čeho už se potom jako odvíjí další věci. Třeba ta doména a vůbec jako nějaká ochrana toho jména je pro nás strašně důležitá z toho důvodu, že když si nějakou doménu registruju, když udělám třeba nějakou ochrannou známku pro to jméno a podobně, mám nějaké jako absolutní právo, ze kterého ty nároky jsou mnohem jednodušší, mnohem pevnější, mnohem jednodušší vymahatelný, než když to srovnám s nějakým jako relativním právem a handrkováním o to, že jsem někdy někde asi byl jako první a tak podobně. Stejně tak ta pověst je pro ten projekt prostě strašně důležitá, protože pokud budu mít nějakou jako špatnou historii a ten projekt se mi rozjede, tak dřív nebo později mi to prostě kousne. To znamená, jako tohle je něco, čím jako začínám. Byť to není nutně jako crypto-related věc. Nicméně, to, kde už nám to začíná být jako důležitý a zajímavý, je potom jako ochrana takzvaného dodavatelského řetězce. To znamená, ať už ten projekt jako běží, nebo se mi teprve vyrábí, je potřeba, a na to prosím vás si dávejte velký pozor, zasmluvnit ideálně to všechno. Celou operativu, všechno vytváření, všechny jako licence toho, kdo mi třeba maluje ty kolekce pro NFTčka, toho, kdo mě vytváří tu platformu a podobně, protože není nic horšího, než se potom handrkovat o to, že něco bylo špatně, ale ve smlouvě to nebylo a my jsme očekávali X a oni očekávali Y. To je prostě něco, co řešit jako nechcete. A čím víc práce si dáte s nastavením těch smluvních vztahů a té spolupráce, ať už na té interní úrovni se zaměstnanci, kolegy a podobně, nebo na té úrovni jako externí, to znamená s nějakými jako ičaři a vůbec jako externími grafiky, třeba řeknu příklad a podobně. Čím víc si na tom dáte záležet na začátku, tím spíš vám to potom přinese nějaký klid na duši. Je potřeba nad tím přemýšlet v podstatě dvojím způsobem. Tu smlouvu vždycky můžu nahlížet ze dvou úhlů pohledu. Buď to udělám proto, že to po mně někdo chce a neřeším to, a je to prostě pro mě nějaká taková jako doprovodná formalita. A nebo tu smlouvu mám proto, že je to nějaký nástroj, který pro mě má nějaký přínos a užitek, to znamená, poskytuje mi nějakou výhodu a ochranu. Typicky. Existuje nějaký režim díla na objednávku v autorském zákoně nebo díla zaměstnaneckého.
To je nějaká taková jako doktrína, která prostě říká, že pokud někdo pro mě v pracovně právním vztahu něco vytvořil, já k tomu mám veškerá práva, taková jako zákonná cese, já vykonávám práva. Má to, řeknu, 90 odstavců ten paragraf a většina z nich vám umožňuje sjednat si jinak. Pro neprávníky, kteří tady sedí, jakmile je v zákoně kdekoliv napsáno, není-li sjednáno jinak, vždycky chcete sjednat jinak. Jo? Je to nějaký jako výchozí stav, který tam je proto, že to je nějaký jako většinový rámec, takový jako to nastavení široký, ale vždycky na to dávejte pozor. Kdykoliv vám zákon řekne, že není-li sjednáno jinak, je to prostě jako red flag pro to, abyste se na to dali bacha. Kdykoliv vám zákon říká, že potřebujete něco písemně, je to primárně z toho důvodu, aby vám řekl, hele, je to důležitý, dejte to na papír. Takže zase, je to další red flag, dávat na to bacha. To je třeba příklad jako výhradních licencí a podobných věcí. Takže bacha na to zasmluvňovat. I jenom jako částečná smlouva je prostě pořád jako super, protože vám to přináší nějaký rámec, nějakou jistotu. A teď jako další věc, smlouva neznamená jenom to, že prostě vezmete papír, kde bude napsáno smluvní strany dvojtečka, 1 a 2, níže uvedeného dne, měsíce a roku, bla, podpisy. Smlouva znamená nějaká konsenzuální shoda, která může mít jakoukoliv formu, to znamená ústní. Ale to je vám víceméně k ničemu, protože ta důkazní pozice v případě jako ústní smlouvy je taková jako chabší. Ale může to být například jako na Telegramu, v e-mailu, v čemkoliv. To znamená, pokud s někým mluvíte, s někým se na něčem dohodnete, ideální udělat z toho nějaký follow-up do e-mailu, dohodli jsme se na tom a na tom. Ta vůle je zdůrazněná prostě v tom zákoně, v tom e-mailu, když vám odpoví, jo, OK, s tímhle souhlasím, smlouva byla uzavřená. Jo, vyřešeno. Ten obsah smlouvy může mít jakoukoliv podobu a má to, prosím vás, naprosto stejnou důkazní sílu, jakákoliv další smlouva, třeba s ověřeným podpisem a podobně. Jo, bacha na to. Tím třetím, co je potřeba řešit, je nějaký jako právně teoretický zázemí těch projektů, protože ne všechno, co v tom kryptu chcete dělat, je úplně jako cool dělat. To, co se v těch NFT projektech často řeší, je, jestli to NFTčko jako takový, a on to pak souvisí s nějakým jako KYCčkem, AMLkem, tady těma věcma, jestli to NFTčko jako takový mě slouží jako takzvaná sekurita, to znamená, je to cenný papír a tím pádem mě na to dopadají regulativy kapitálového trhu, finančního práva a podobně. A nebo je to jenom nějaká taková, řeknu, spotřebitelská kratochvíle, to znamená, je to prostě nějaký jako obrázek, který jsem si někde koupil a nemá smysl tvářit se, že obrázek, který si koupím na nějakým e-shopu, je v něčem odlišnej z hlediska práva, než obrázek, který si koupím na jiném e-shopu, ale je na blockchainu. Jo? Nemá smysl tvářit se, že jenom protože to je na blockchainu a je to vlastně jako s tím NFTčkem spojený, je to jako cenný papír a tady to cenný papír není. Takže takový jsou jako náhledy a je potřeba se na to vlastně jako předem připravit, protože ty všechny další kroky a ty všechny další informace a další povinnosti, které na mě budou dopadat, se od toho budou odvíjet. Takže musím prozkoumat, jestli třeba to, co dělám, je jako možné a dovolené na světě nebo v končinách, na který budu cílit. Jestli to má nějaký limity, ať už ochrany projektu nebo té tokenizace jako takový, jestli tam je nějaký limit biznisového modelu, to znamená, je to něco, co musí být komunikovaný nějakým specifickým způsobem, protože tady mám ochranu spotřebitele, co by slabší smluvní strany a tak podobně. Nebo je tam například jako limit toho, že to je nějakým způsobem autorskoprávně křehký téma, nebo je to něco, co má třeba, řeknu, jako náboženskou symboliku a tím pádem to dopadá na ochranu dobrých mravů a tak podobně. Takže udělat si nějaký takový jako zamyšlení. Ideální je tohle si sepsat někam jako na papír, v pár bodech, mít to prostě vždycky jako pevně nastavený a mít takový jako tenhle ten mantinel. O toho se potom totiž jako odvíjí ty další věci. A jedna z prvních věcí je jako vůbec jako identifikace toho IPčka, který v tom vlastně hraje tu hlavní roli. Protože když chci s něčím nakládat, musím k tomu mít práva. Když chci k někomu umožňovat užívání něčeho, musím být oprávněn to udělat. Jenom proto, že si něco stáhnete z internetu a je to zadarmo, neznamená, že s tím můžete dělat jako cokoliv. To, že něco stáhnete z internetu, budete to používat sami pro sebe, jako OK, je tam nějaká výjimka omezení autorského práva, volný užití. Nicméně, to, že to budu distribuovat dál, že s tím spojím nějaký komerční potenciál, to už jako je problém. Když to budete používat sami pro sebe, pro nějakou charitu a podobně, a nikdo si toho všimne, nemá smysl to vůbec jako řešit. To je taková trošičku jako obezlička těch aktuálních NFT projektů mezi brandy, kdy ty brandy se snaží s tím kryptoprojektem trošičku vždycky spojovat nějakou charitativní a dobročinnou myšlenku primárně z toho důvodu, že
dělám-li to pro dobrou věc, samozřejmě jako lidi budou trošku schovývavější k tomu, bude tam nějaká chyba nebo nějaký jako nedostatek na straně i toho práva. Ale to není případ jako všech kryptoprojektů, takže jako pozor na to. Jednak je potřeba mít na paměti to, že mám nějaký IPčko, se kterým nakládám, protože je moje vlastní a je potřeba ho mít smluvně vyklírovaný k těm interním zaměstnancům, kolegům a podobně, ale i k těm jako externím dodavatelům, protože pokud vám samozřejmě někdo dá licenci k něčemu, tak ta licence nutně neznamená, že můžete někomu dávat jako pod licenci, že můžete to licencovat jako dál. Někdo vám může dát licenci jenom třeba k nekomerčnímu užívání a tím pádem jakákoliv komerční aktivita toho vašeho projektu je prostě rázem úplně pasé. Dobrý je tady pamatovat na to, že jakmile takhle se vytváří nějaká grafika a je to dílo na objednávku, tak ten zákon vám říká, že je tam taková fikce, že pokud máte něco takhle na objednávku, má se za to, že ta licence je udělená jako k účelu vyplývajícímu vlastně jako z té smlouvy nebo z té dohody. Ten účel je zase úplně jako super dát do nějakého prostě jako e-mailu. Dohodnu se s nějakým grafikem, že má udělat to a to, shrnu si to v pár bodech prostě do e-mailu, k čemu to budu používat. Vybaveno, účel mám jasný, předcházím tím jako sporům. Udělám si nějaký rights clearing, to znamená, vím, co s tím můžu dělat, co je moje, co není, jakým způsobem a pak se nějak jako pohybuju dál. Ten limit digitalizace, virtualizace, tokenizace je potom taková jako triáda, na kterou je potřeba dávat bacha ve chvíli, kdy se rozhodnete digitalizovat něco, co v reálném světě existuje. Protože digitalizací dělám z nějakého hmotného objektu nehmotný, virtualizací odstraňuji hmotnou podobu a tokenizací k tomu dávám nějaký tokenizační smysl. Jenom proto, že uděláte jako sken, řeknu, Eiffelovky, neznamená, že si s tím skenem můžete dělat úplně cokoliv. Protože Eiffelovka je co? Eiffelovka je architektonický autorský dílo. Jenom proto, že si ho jako vyfotíte, asi to nebude nikdo řešit, ale jakmile s tím začnete něco dělat, začnete to nějak komercializovat, prodávat, je s tím problém. Je tam potom druhá úroveň. Eiffelovka v noci svítí. Ta světelná instalace na Eiffelovce je autorským dílem. Jenom proto, že se rozhodne to naskenovat a udělat z toho nějaký virtuální model a pak to tokenizovat, neznamená, že s tím můžete dělat jako úplně cokoliv, jenom protože jste to udělali vy. Jsou to takové trošičku jako falešné domněnky, asi jako když si někdo myslí, že jenom protože si zaplatím za rychlejší stahování na úložku, tak to legalizuju. Jo? Jakoby nedává to smysl. Potom, co to IPčko si identifikuju, tak ho musím nějak chránit. Ve vztahu k uživatelům, k třetím osobám, ve vztahu ke všem spolupracovníkům je potřeba tam nastavovat ochrany smart kontraktů, všech softwarových řešení, autorských děl, licenční modely vypracovávat. To je to, co se třeba stalo v případě vlastně CryptoPunků. CryptoPunci se nakupovali, byl to jeden z takových těch jako prvních super projektů a všichni si mysleli, že toho CryptoPunka jako úžasně vlastním, je to úplně geniální a super. Crypto, blockchain nám přinesl digitální vlastnictví, což je hloupost, ale OK. A vlastně v loni se vydal takový jako licenční model, vyšla najevo taková ta jako obecná licence toho, co znamená, že máte CryptoPunka, a ukázalo se, že toho CryptoPunka vlastně nevlastníte, že k tomu máte jenom licenci, což vedlo k takovým neúplně jako klidným debatám v rámci komunity. A to je jako přesně ono. Pokud nemáte jasně nastavený pravidla hry, tak to vede k falešným domněnkám, které se jako rozcházejí s předpoklady a domněnkami na straně druhý. A vede to ke zbytečnému kleši a ke zbytečným rozporům, což je víceméně jako zbytečný, když se tomu dá předejít tím, že jasně nastavím pravidla hry. To znamená, pořídíš-li si NFTčko v rámci mýho projektu, tady je nějaký licenční standard, tím já se s tebou jako uživatelem domlouvám a ta domluva platí ve chvíli, kdy si to koupíš, že s tím můžeš dělat toto a to. Vy si můžete domluvit v podstatě jako úplně cokoliv. Můžete si domluvit, že tu licenci k tomu bude mít jenom na x let, že to bude jenom k tomu a tomu užívání, že to prostě vůbec nebude užívat komerčně. Stejně tak si můžete domluvit, a to třeba udělali vlastně CryptoKitties, že pokud budeš na tom vydělávat komerčně, tak to ale musí být třeba jenom do 100 000 dolarů měsíčně nebo něco takového. Můžete tam zakázat spojování s brandem, můžete tam nastavovat vhodný a nevhodný kontexty toho užívání a tak podobně. Když jsme třeba stavili projekt pro DM-ko, tak DM-ko vysloveně jako trvalo na tom, aby se to nespojovalo s hanlivým kontextem, aby jakákoliv vulgarita, kterou bychom v tom našem užívání toho NFTčka chtěli mít, tak byla prostě jako explicitně jako eliminovaná. Takže jako dá se s tím vlastně jako geniálně vyhrát. Pak je potřeba pamatovat na to, a tady se dostáváme do takových těch jako křehkých a neúplně jako sympatických
debat ve chvíli, kdy se na to nějaká řeč převede, a to je vlastně jako ochrana dat. Jenom proto, že vlastně jako Web3 ekosystém je z principu postavený na nějaký jako anonymitě a na nějaký jako důvěře a podobně, neznamená, že všichni přivřou oči nad tím, že tam je anonymita a tím pádem neexistuje třeba GDPR, tyhle ty věci. Je samozřejmě problematický ve chvíli, kdy prostě budu mířit na nějaký jako crypto-native lidi a další subjekty, chtít po nich v podstatě jako kompletní KYC, AML, jenom protože si koupím NFTčko, tak chtít prostě scan dvou dokladů a tak podobně, to by nikdo nekupoval. Takový projekt prostě je odsouzen k zániku. Nicméně, ty brandy jsou nucený nějakým jako zase regulativem k tomu, aby splňovali nějaký účetní povinnosti, daňové povinnosti, archivační povinnosti a podobně. A jsou nucený k nějakému KYCčku a AMLku v nějakém jako rozsahu, aspoň v rozsahu řeknu jako minimálním, protože tady vzniká nějaký dlouhodobý vztah a protože tady je nějaký virtuální aktivum a tak podobně. A tak se tady ty dvě oblasti toho KYCčka a AMLka a ty ochrany dat dávají jako dohromady a snaží se vždycky najít nějaký kompromis, nějaký základní model. To znamená, hele, koupíš-li si ponožky na do lesu, tak tam vyplníš nějaký údaje, to znamená jméno, příjmení, adresa, kam tě to máme poslat. Koupíš-li si NFTčko, tak tam dáš jméno, příjmení, voletu, kam ti to máme poslat, vyřešeno. Řada lidí, obzvláště jako CryptoNative, má s tím vyplňováním problém. Jméno, příjmení, adresa, voletka a podobně. Tak se tam dá nějaký disclaimer, hele, my tady vyvíjíme maximální možnou snahu k tomu, aby se nám ty údaje dával, aby se nám kicnul prostě tak, jak je prostě žádoucí. Pokud to ale nevyplníš, tak my s tím nic neuděláme. Čímž mezi řádky ty brandy často říkají, hele, my chápem, že to nechceš dělat, nás to irituje úplně stejně jako tebe, rozhodneš se to neudělat řádně, jde to k tvojí tíži, ale jakože nám je to víceméně jedno. A takových disclaimerů a takových pravidel se tam prostě řeší strašně moc, tak aby na jedné straně jsme splňovali ty formální povinnosti, které jsou na nás kladené, na straně druhé, aby jsme tam dávali nějakou v uvozovkách jako argumentační možnost a prostor k tomu, aby to bylo přístupné pro co nejširší komunitu lidí. Stejně tak vedle toho potom ty všechny jak údaje, které se zpracovávají v rámci toho GDPR, jsou zase eliminovaný na úplně to minimum, abych dostal tomu minimálnímu standardu, který se ode mě očekává. To znamená, splnil jsem KYCčko a AMLko, splnil, ale na minimální úrovni. Super. Pokud potřebuju prostě jméno příjmení pro účetní údaje, protože na tu fakturu musím něco napsat. OK, super. To potom samozřejmě všechno naleznete v obchodních podmínkách, kde zase je to nějaký prostor pro interakci se zákazníkem a vůbec pro nastavení nějakých záruk a odpovědnosti a takovýchhle věcí, kde si zase můžete nastavit reálně a doslova úplně cokoliv, pokud se vedete do nějakých těch základních normativů. Vím, že teďka byla taková ta populární tlačítková novela, kde je potřeba v těch e-shopech mít různý informace typu kliknutím tady na to, souhlasíte s tím, že přecházíte k platbě a tak podobně. Kdybychom žili v podle zákonodárců ideálním světě, a to jsme prosím vás řešili taky, zase řeknu příklad u toho DMka, kdybychom řešili ten checkout proces tak, jak by v očích zákonodárce měl být ideální, tak těch checkboxů, takovýchto klasicí, jako souhlasím s obchodníma podmínkama, souhlasím s GDPR jo, a podobně, těch checkboxů by bylo třeba 9. Kdo z vás by procházel čímkoliv, kde by bylo 9 checkboxů? Jako to je úplná hloupost. Takže jsme to tak jako, že něco jsme jako, že dělali, že nevidíme, něco jsme tak jako nastavovali, že tam jsme to trošičku jako jenom opisovali, dále dohromady, až jsme to třeba dali na, řeknu, 2 checkboxy a podobně. A zase je to o tom, že se hledal nějaký kompromis, zase se to jako argumentovalo, což je vlastně to právně teoretické zhodnocení, co jsme si říkali, že je potřeba udělat. Nejdůležitější a nejvtipnější zároveň je potom taková ta kapitola těch záruk a odpovědností, protože to je jako něco, co byť bych se snažil sebe víc, nedokážu eliminovat. V dnešní době existuje podle mě až jako v ozovkách fetišistická ochrana spotřebitele, co by slabší smluvní strany, který je v očích zákonodárce v podstatě až jako patologicky tupý jedinec, který nedokáže přemýšlet a je potřeba mu všechno servírovat na stříbrným podnose. Když se nad tím zamyslíte, tak ale rázem slabší smluvní stranou vlastně není spotřebitel, ale je to ten podnikatel, který vlastně nemůže nic a musí všechno. A když si něco koupíte na Alze, když si něco koupíte na Megaknihách, když si něco koupíte na Dedu Lesu, když už jsme o nich hovořili, tak co máte jako základní právo, když si něco koupíte na internetu? Vrátit to do 14 dnů bez udání důvodu.
Představte si, že máte kryptoprojekt, prodáváte NFTčka. Je to prodej na internetu? Je. Jste tam podnikatel versus spotřebitel? Jste. Má to právo to vrátit bez udání důvodů? Má. Jde to udělat? Nejde. A tady se dostáváme na nějakou jako hranici, kde klidně můžete se zeptat čojky na to. Čojka vám řekne, krypto je to hustý, NFTčka, super cool, ale my tomu nerozumíme, takže vám odpověď nedáme. Nemáme jasnou odpověď, zase snažíme se najít nějaký kompromis, funguje to tak, že vymýšlíme takový jako reklamační řády, že jakože nereklamujeme to NFTčko, ale reklamujeme vysloveně to aktivum, který je s tím spojený, ale jenom v případech takových a makových, protože to, co se stalo třeba u Porsche, je, že nějaký spekulanti to nakoupili, nakoupili prostě token, nakoupili NFTčka Porsche, s tím, že je prostě prodají. A vydělají na tom. Jenomže už se ukázalo co? Že o to zas takový jako zájem nebyl a jim se to prodat nepodařilo a tak si řekli, hele, neoběhlo ještě 14 dní, pak to vrátím. A Porsche si pak zase lámalo hlavu s tím, tyjo, hele, jako chtějí to vracet, no ale jako jenom protože se jim to nepodařilo zhodnotit, jako já mám jistotu, že se s tím jako nic nedělo a tak podobně. Byl to celkem takový jako zavařený case, upřímně jako nevím, jak to dopadlo, ale je potřeba zase nad tím přemýšlet, takže to právo tady jako reálně je. Nějakým způsobem ho musíte umožnit tomu zákazníkovi, ale prostě reálně umožnit jako na té jako úplně jako prafaktický úrovni nutně nejde. To, co je tady potom poslední bod, na který pamatovat v rámci jako toho politicko-hospodářského právního profilu všech těch projektů, je prostě na to, že když s tím kryptoaktivem nakládám, tak to má nějaký jako specifika, to znamená, je to nějaký příjem, je potřeba to nějak danit a podobné věci. Je potřeba tam postupovat nějakým způsobem účetně, daňově, souladně a tak podobně. Jsou tady od toho jiní specialisti, na to se zase třeba tolik nesoustředíme, ale je potřeba na to pamatovat, že jenom proto, že používám jako něco, co v očích finančního arbitra není financema, neznamená to, že to jako financemi není, protože byť finanční arbitr vám řekne, že kryptofinance není, tak finanční úřad vám řekne, že kryptofinance rozhodně je a tím pádem se z toho daň odvádí. Obzvlášť pokud jste jako exponovaný brand, který si nemůže dovolit reálně jakýkoliv fuck up v ozovkách tady po té stránce. Co se dělá u těch brandů, je to, že daňoví auditoři a vůbec jako účetní těch brandů vůbec jako netušejí, že krypto existuje, netušejí, co to je a hlavně jako nechtějí, aby tam cokoliv crypto related bylo. To znamená, ta povinnost správy krypta a vůbec to obchodování s kryptem se přenáší na nějakého prostředníka, který se o to stará jednou měsíčně, pak vyplácí třeba platby tomu brandu, tím pádem na straně brandu to ve výsledku vypadá tak, že tady prodává nějaký kryptoasety vlastně jako za hotový, vyřešeno, vybavené, daňoví auditoři jsou spokojení, všichni jsou happy a prostředník tam prostě jako pere krypto, to znamená prostě sbírá ho, dává ho dál. Když to dáme dokupy, uděláme si z toho takovou jako roadmapičku. Tohle jsou body, na který pamatovat a postupně, aspoň v nějaký minimální míře pozornosti, se tomu věnovat při startu jakéhokoliv projektu. Ochrana brandu, to znamená začít s nějakou úvahou nad tím, že mám nějaký jméno, mám nějakou pověst, můžu si s tím nějak hrát tak, aby se vyhnul nějakým rizikům. Je potřeba smluvně ochránit jakýkoliv licence, jakoukoliv spolupráci, jakýkoliv vyvádění know-how a podobně v rámci dodavatelského řetězce. Je potřeba zamyslet se nad tím, co ten projekt vlastně jako znamená z hlediska toho práva, jaký má potenciál, kam směřuje, co se jak děje, jak se dělá a tak podobně. Je potřeba dát si bacha na to IPčko, je potřeba dát si bacha na ochranu, dát ochranu uživatele a na to, co s kryptem dělám a nedělám. Z mojí strany to je prozatím všechno, budu tady určitě ještě notnou řádku chvil až do odpoledne. Já vám děkuju za pozornost, jestli máte nějaké dotazy, klidně ptejme se, jak chceme. Pokud máte nějaký, řeknu, komplexnější dotaz nebo potřebujete nějakou jako v pozovkách právní radu, tak klidně si mě můžete odchytit na chodbě, případně tam dole je e-mail. Omlouvám se, nejsem vůbec na sociálních sítích, takže e-mail je úplně ideální komunikační nástroj a rád vám se vším pomůžu a na všechno odpovím. Děkuju. Dotazy. Ideálně k věci. Tak já jenom na doplnění, to s tím Porsche, včera se to řešilo na jiný přednášce, oni de facto řešili to, že
ten, kdo koupí ten token, tak má možnost si vlastně navolit třeba nějakou výbavu v rámci toho Porsche. Na základě toho potom vlastně to má individuálně řešený a oni se tím zbavují z odpovědnosti za to, že to ten člověk může vrátit. Pak co se týče těch regulací, tak vlastně včera zazněl takový názor, že je dobře, že ty regulace tady budou, protože tím se vlastně otevře vlna pro možný institucionální investory, protože konečně budou mít možnost vstoupit do toho trhu, aniž by se obávali toho, že přijdou o peníze. Takže to je jenom jakoby doplnění nějakého vhledu. A ještě k tomu spotřebitelskému zákonu, tam de facto se to týká teda evropského hospodářského prostoru a věcí, které jsou na 1000 euro. Že v případě, že vlastně není tam ten informovaný souhlas s tím, že tam plyne ta lhůta těch 14 dnů, tak to de facto je až jeden rok a pak se můžeme dostat do takového toho bizarního stavu, že mi klesne krypto nebo jakýkoliv NFT projekt třeba o 80-90%, ale já z hlediska spotřebitelského zákona mám vlastně právo na odstoupení od smlouvy a na vrácení peněz, takže tím pádem by vlastně veškerý ty projekty mohly padnout. Jiný, k čemu asi budu reagovat, je vlastně jako na jednu stranu, já si taky myslím, že regulace je jako dobrá. Jako regulace, primární smysl regulace je ne bránit progresu a rozvoji, ale udávat směr, to znamená jako posouvat to někam, kde to prostě bude mít užitek. Že ta regulace, to znění regulace nebude úplně ideální, se jako stává. Na jednu stranu věřím tomu, že to může podmínit příchod nějakých investičních, institucionálních investorů jako do hry, nějakých jako větších těles, který se bojí toho, že by ta právní nejistota je semlela. Na stranu druhou, nemyslím si, že by tady ty jako institucionální investoři čekali na to, až bude regulace, aby na trh přišli, protože existuje spousta možností, jak se můžou realizovat, aniž by tady ta regulace byla. A naopak, řada hráčů reálně spolíhá na to, že až bude potřeba udělat něco, jak oni potřebujou, tak to udělají oni a jenom protože jsou to velký hráči, tak to prostě bude mít ten společenský impact. Příklad, když jsme tady řešili to AI a to autorství těch děl, tak Google má nějakou svoji představu, kterou sice po částech pouští na světlo světa, ale pořád tady jako existuje spousta prostoru pro debaty a pro ustálení nějakého jako finálního rámce toho, kdo třeba má ty autorský práva a tak podobně. Google vám ale na rovinu řekne, když se jich zeptáte, až to bude důležitý, až bude ten okamžik, aby jsme to jednou provždy vyřešili, my něco vymyslíme a protože jsme velký hráči a řada lidí nám věří a protože to těm lidem vnutíme z pozice síly, tak to tak prostě bude. A tohle z toho přemýšlení existuje podle mě u velkých řady těch institucionálních investorů a nenutně čekají jako na nějakou regulaci, byť samozřejmě chápu, že ta regulace jim samozřejmě přináší mnohem jako větší klid, protože prostě právní jistota. Takže tak.